Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači po 19. hodině, ať nás posloucháte na živém streamu Svobodného vysílače nebo v premiéře na kanále YouTube, případně z reprízy youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Vítáme vás u dnešního poslechu. V září 2011 byl zavražděný 77-letý senior ve Slopném na Zlínsku. Pachatelé byli oběť po celém těle, škrtili a kopali, přičemž podle znalce senior utrpěl několik desítek ran a těžkým zraněním podlehl. Mrtvého seniora s rozbitou hlavou našli příbuzní, kteří si mysleli, že spadl ze schodů a zranil se sám. Násilnou smrt odhalila až pitva. Jenomže rodina mezi tím uklidila stopy na místě činu a policie tak měla pro objasnění vraždy stížené podmínky. I navzdory nejasným a pochybným důkazům olomoucký vrchní soud poslal za Mříže Maroše Straňáka a Davida Šimona. Oba sedí ve věznici Mírov 6. rokem. Případu se ovšem chopili noví právníci, kteří jsou přesvědčeni o tom, že za Mřížemi sedí nesprávní lidé. Detektiv Zbyněk Prousek se proto rozjel za jedním z údajných pachatelů do věznice na Mírově. S Marošem Straňákem absolvoval necelý dvouhodinový rozhovor. Po nashromáždění všech důkazů jsme téměř přesvědčeni o tom, že gang pravých zločinců běhá po svobodě, zatímco obětní beránek Maroš Straňák byl do vězení poslaný protizákonně. Vypravme se do zákulisí případu a staňme se vyšetřovateli, kteří budou postupně hodnotit nalezené důkazy, stopy DNA a křivé výpovědi svědků. A já už tady u nás na Svobodném vysílači vítám podruhé, protože my jsme tady povídali v pondělí, to byl Petr Stráník, ale teď je Maroš Straňák, kauza Maroše Straňáka. A vítám tady tedy podruhé tento týden soukromého detektiva Zbyňka Prouska. Zbyňku, vítej, ahoj. Já zdravím naše posluchači a zdravím i tebe. Příběh, který vám budeme vyprávět dnes, samozřejmě budeme strukturovat do kapitol a systematicky ho rozčleníme, tak když zavítáte, milí posluchači, na YouTube kanál Studia Tapin Radio Svobodného vysílače, najdete tam kapitoly se stručnými popisy a časovými značkami u těch jednotlivých kapitol, na které můžete potom kliknout a doplnit si třeba nějaký ten střípek z mozaiky, kterou budeme skládat v následujícím příběhu. Jeho podstatu jsem uvedl už v úvodu, takže se do toho pusťme. Máte to samozřejmě i v upoutávce, včetně rozpisu těch jednotlivých kapitol, které jsem teď zmínil. Jako první začneme postavami, které budou v našem příběhu figurovat. Když se něco začíná, je nutné se seznámit s hlavními postavami, abychom věděli, kdo je kdo, who is who anglicky. Budou to takové mini profily nebo mini medailonky každého aktéra v tom našem příběhu. Těch aktérů bude celkem 5, respektive 4 živí aktéři a 1 zavražděný. Pojďme ale postupně. Naší hlavní postavou je Maroš Straňák, ročník 1988 slovenské národnosti. Co o něm víme předtím, než došlo ke spáchání toho aktuálního zločinu? Co o něm víme? Tak jak tady padlo, ročník 88, takže relativně mladý člověk, mladý muž. Víme o něm, že má nějaké vroubky z předchozího života, konkrétně tam má dvě loupežní přepadení zlatnictví, to je potřeba na rovinu a na férovku říct. Čili tak, jak já jsem se tím osudem toho pána dost zabýval, řekl bych, že takový trošku jakoby nešťastný dětství, výchova u babičky a tak dále a tak dále. Nicméně nevidím tam nic problémový, naopak řekl bych, že je tam velká férovost v jednání cítit, je tam cítit vysoký IQ, je to velmi inteligentní člověk a dokonce jsem ho osobně navštívil ve věznici Mírov, takže si myslím, že udělal jsem všechno pro to, abych osobnost pana Straňáka pochopil a řekl bych, že jsem tak nějak, aby to neprodlužoval myšlenkově na jeho straně. Prostě ten člověk mě nepřesvědčil o tom, jako člověk člověka při pohledu v tváři v tvář a lidským vnímáním mě nepřesvědčil o tom, že by mohl být vrah. Protože Maroš Straňák už předtím spáchal to přepadení zlatnictví. Aktuálně sedí ve věznici na Mírově a dostal 24,5 roku. To znamená, že je to ideální obětní beránek pro to, aby se na něj hodil ten následující zločin, který budeme probírat. Takže druhou postavou je David Šimon. Co víme o něm?
David Šimon by je podle rozsudku takzvaný spolupachatel, jiným místo by spolupachatel trestného činu, zločinu vraždy, který měl spáchat právě s tím Marošem Straňákem. Zase, když se budeme dívat na jeho profil, tady musím podotknout, že jeho profil jsem si vytvářel pouze jakoby z materiálů neosobních. To tak všichni o něm hovoří, a to jsou svědkové, advokát a tak dále, tak o něm hovoří jako naprosto míromilovném človíčkovi, klukovi, který prostě by nebyl v žádném případě schopný něčeho takového. A navíc nemá žádnou ani předchozí, jak bych to řekl, trestní minulost. To znamená, že ani jednou nebyl trestaný. A David Šimon je tedy druhým odsouzeným na 22,5 roku. Třetí osobou je Michal Schneider. Co víme o něm? Tak Michal Schneider v tom jako pachatel nikdy nefiguruje. Tam si myslím, že to je nějaká tak on se tam to jméno se objevuje, ale já si myslím, že to, že to je mediální skluz k tomu pánovi, co byl nevinně odsouzený a zavřený za takzvaný únos a potom byl propuštěný, protože občas se tyhle jména jakoby spojujou, ale já bych to tady do souvislosti nedával. Já jenom, že se to objevuje v několika článcích, myslím, že na Novinkách nebo na iDnesu, že tam je zmíněné právě jméno Michala Schneidera, takže toho tady nebudeme řešit. Čtvrtou postavou je muž jménem Pavol Kováč. Pavol Kováč je slovenské národnosti, má za sebou bohatou kriminální minulost. Co víme o Pavolu Kováčovi? Pavol Kováč figuroval jako jeden ze svědků v celé této kauze, aspoň podle dostupných informací, ale musím hned jedním dechem dodat, že těch svědků tam bylo mnohem víc, že to není svědek jediný. A v podstatě v dalším příběhu se k tomuto jménu si myslím ještě dostaneme. Pátou postavou je přepadený a následně usmrcený, zavražděný senior, 77-letý senior, který bydlel ve Slopném na Zlínsku. Co víme o něm a o jeho rodině? Tak jak už si správně řekl, 77-letý senior, čili starý pán, zase podle dostupných informací k němu jsem k němu nezjistil žádný mimořádně pozitivní informace, nicméně tady zdůrazním, že tento pán byl zavražděn, je to zaprvé mediálně dostupný, je to dostupný i s těmi kauzy. Ten způsob provedení toho činu byl mimořádně brutální. Jedná se tam o více jak 30 ran. Ten člověk, než zemřel, ten dostal několik více jak 30 ran nějakým předmětem do těla, do hlavy, do hrudníku a tak dále, čili do celého těla. Hovoří tam znalci o kopancích, o nějakém poskakování po hrudníku a tak dále, a tak dále. Figuruje tam nějaký kovový předmět, dokonce dva různé druhy kovových předmětů, k tomu se pak taky asi ještě nějak dostaneme. Takže jako chci říct, je to opravdu mimořádná brutalita, jak se říká lidově, jakby hodně krve, hodně utrpení. Ano, takže, ale co víme přímo o této osobě, o tom seniorovi, protože on měl figurovat taky v rámci nějakých obchodů překupnictví se zlatem? Ano, těma informacima jsem se setkal taky, nicméně v oficiálních dokumentech, který měl možnost přečíst, nastudovat, seznámit se s nima v této kauze, tak tam se o takových věcech pochopitelně nehovoří, ale pravdou je, že měl třeba doma schovaných 80 tisíc korun, který vlastně mu ani odcizeny nebyly, že se v jeho domě vyskytovala jakási šperkovnice, že měl blízko ke zlatu, že měl blízko ke šperkům a tak podobně, čili nemůžeme vyloučit, že se podílel na překupnictví zlata a tak podobně, protože zase současně musíme dodat, že i tyto informace existují. Takže hlavní postavou je odsouzený Maroš Straňák na 24,5 roku. Druhým je David Šimon, odsouzený na 22,5 roku. Třetím je Michal Schneider, toho tady nebudeme řešit, vynecháme ho, protože toho zmiňujeme pouze, protože byl provedený určitý mediální přesah ve článcích, kde bylo jeho jméno zmíněné z pozice tedy jakéhosi únosu. Čtvrtou postavou je slovenský občan s kriminální minulostí Pavol Kováč. Pátou postavou je přepadený a zavražděný 77-letý senior ze Slopného na Zlínsku. Vypravme se do září 2011, kdy mělo dojít k přepadení a brutálnímu kopání škrcení z tohoto 77-letého seniora, který na následky četných zranění zemřel. Co přesně se odehrálo na místě činu? Jak proběhlo to přepadení?
tak je to taková otázka, jako kdybych se měl dostat do situace, že jsem tam byl já, tak já předesílám, že jsem tam nebyl. Dokonce sám, jak bych to řekl, i veškerý policejní start tohoto vyšetřování tohoto zločinu se odvíjí od toho, že tomu skutku mělo dojít mezi 15. hodinou dne 22.9.2011 do 21. hodiny 23.9.2011. Čili můj názor je takový, že i ten časový rozsah je opravdu velký, čili od odpoledne 15. hodiny, odpolední jednoho dne, aby si to nás posluchač lepší představil, až do 9 hodin večer druhého dne. To znamená, že ten senior ještě nějakou dobu žil, protože ten patolog, respektive soudní znalec, musí učit i na tom smrti. Ano, k tomu se přesně chci dostat. Aha. To, co tady si říkal, ty kopanci a tak dále, to všecko platí, to umyslné usmrcení, ale je tam potřeba zase, jak bych to řekl, jak jsem už tady říkal, jedním dechem dodat, že ten člověk po tom útoku těch útočníků, ono se to dneska v podstatě neví, jestli byl jeden útočník, dva útočníci, tři útočníci, to není schopen nikdo s jistotou konstatovat, ale faktem je, že ten pán, ta oběť, po útoku ještě nějakou dobu, a to dokonce několik hodin, žil a dokonce to právě vysvětluje, že on se jakoby sám zamk, takže po odchodu těch útočníků ten pán, ta oběť v podstatě ještě delší dobu žil a dokonce soudní znalci, několik soudních znalců se shoduje v tom, že mohl ještě dělat celou řadu věcí, než prostě v důsledku těch zranění zemřel. To znamená, že mohl si třeba sám sobě zavolat záchranku, což teda nějakého neudělal. A tak dále. Je teda pravda, že toho zavražděného člověka našel jeho syn v tom domku a údajně sedícího v křesle, kde vedle sebe mělo být sluchátko pevné linky, takže to jakoby vypadalo, že teda si chtěl asi možná v poslední chvíli záchranku zavolat a už to prostě nestihl. Jo, je tam takový otazníků, je tam víc. Co přesně zmizelo z jeho domu, protože šlo o blíže neupřesněný obnos peněz, ví se přesně, co z jeho domu zmizelo? Proč vlastně ho navštívili ti pachatelé? No to, podle mýho názoru i podle toho, co jsem to jakoby ten případ nastudoval, tak měly zmizet nějaké šperky, nějaké 14-karátové zlato, nějaký, jak by to řekl, z nějakých osazení, nějakých kamenů, nějaké řetízky a takové ty nějaké další věci. Jinými slovy, abych to zkrátil, mělo by to mít celkovou hodnotu asi 15 000 korun. Takže budeme říkat, že v podstatě nic velkého. Ale my nevíme, co tam mělo být a eventuálně pachatel to hledal, ano. Nebo zda tam eventuálně pachatel tam nějaký prostě být musí, tak zda pachatel tam vůbec nešel něco hledat, jestli šel tam třeba vyřizovat účty z nějakého předchozího, jak oni říkají, mezi sebou šméčka, kdy jeden druhý, kdy ti pachatelé na sebe udělají nějakou boudu. Prostě bychom se dostávali do zóny spekulace a to bych asi ani snad nechtěl otevírat, jako proč tam pachatel byl. Skutek je takovej, že prostě ten starý pán tam byl zamordovaný, prostě všude moře krve a skutek je takovej, že než teda zemřel, takže po tom útoku ještě nějakou dobu žil a že opravdu tam měly chybět nějaké věci, ale znova říkám, to je jakoby závěr té rodiny, co tam potom chybělo. Jo, ono se neví, jestli tam vůbec něco takového bylo před tou smrtí přesně. A právě k té rodině se vypravíme teď v následujících minutách, protože rodina seniora nachází tělo, ale domnívá se, že on spadl sám ze schodů a na svá zranění zemřel, to znamená, že nebyl přepadený. A následně byla provedená pitva. Co bylo odhalené v té pitevní zprávě, respektive v pitevním protokolu? Tak? Tak když si představíme tu atmosféru, takovou tu krvavou atmosféru, tak ten syl pochopitelně zavolal záchranku, přijela záchranná služba, lékařka skonstatovala smrt, což bylo nepochybný, a dokonce ta lékařka nekonstatovala násilnou smrt. Ona později, jsem tam někde četl v nějakých materiálech, u soudu pak měla uvést, že v podstatě v tom trasolišti krve a tak dále ani neměla jinou možnost a že prostě ona, jejím úkolem bylo život zachraňovat, že není patolog, tak v podstatě měla pravdu, ona neměla zachraňovat, co ten člověk byl mrtvej, takže skonstatovala smrt,
a prostě odjela. Násilná pitva potom přesně tak, jak to říkáš, zkonstatovala násilnou jsme tak, jak jsme ji popisovali, už tím budeme zdržovat ty rány, předměty a tak dále, tak dále, tak dále. Takže navíc tam bylo zavádějící právě to, jak bych to řekl, ta poloha toho zavražděného, že on teda seděl na židli a opravdu to vypadalo jako že by to mohl způsobit si na první pohled, že by to mohl způsobit sám. A navíc to vzniklo tím, že tam jsou kolem toho případu nějaké hypotézy o tom, že on už takhle ze schodu ten pán jednou spadnul a ty zranění byly obdobné. Takže, ale tenkrát to taky nikde údajně ten zavražděný nehlásil. Takže pitevní protokol odhaluje, že se jednalo o násilná poranění, která byla příčinou smrti seniora. To nás přivádí k otázce motivu pachatelů. Pokud chtěli peníze, tak mohli něčím maximálně udeřit do hlavy a peníze si jednoduše odnést. Proč tedy došlo k tak brutálnímu mučení? Jaký to mělo smysl? Víš se o tom něco blíž? Tak já jsem se nedočetl žádnou informaci právě, jako proč by byla, která by odůvodňovala takový způsob útoku a takovou brutalitu. Jo, přesně jak říkáš, že prostě bude někdo něco někde loupit a bude přistižený, no tak v rámci nějakého afektu prostě toho člověka bací do hlavy a uteče jednou maximálně dvakrát, že nebude číhat, udělá skoro v podstatě to samé. Čili tady jako i ti znalci se shodují, že tady ten pachatel byl takový nějaký jakoby vyšinutý, prostě jednal mimořádně agresivně a v podstatě se to potom takový pachatel dá podle znaleckých posudků, jak jsem se tady dočetl, ne, že bych to věděl já, jakoby zpětně identifikovat, že prostě to je v něm, v tom člověku, v tom vrahovi je takovýhle způsob jednání a on se potom jakoby vrací, ten člověk to má prostě v sobě, ale lze to jakoby vědecky poznat při nějakým prostě psychiatrickým zkoumání eventuálního podezřelého nebo prostě okruhu podezřelých osob. To je jedna věc a ještě bych chtěl odpovědět nebo vrátit se k tomu tam, jak jsi říkal o tom, že ty zranění, tak dokonce v tom znaleckém posudku se v jednom má hovořit o tom, že ty smrtelné údery nelze způsobit jinak než násilím. Jo? Čili musíme vyloučit, že kdyby ten člověk předtím někdy něco měl, tak prostě to, na co zemřel, nemohl si způsobit sám, ale bylo, tam se jako na tom všichni ti znalci shodují, bylo právě zaviněno nějakou, budeme říkat, třetí osobou, nějakým pachatelem. Jaké byly vazby těch pravých pachatelů k přepadenému seniorovi? Protože obě strany měly za sebou nějakou kriminální minulost, někdo bohatší, někdo méně bohatší. Ví se třeba o tom, že spolu něco předtím pekli takzvaně, nebo že měli nějaké nedořešené záležitosti. Prostě, že se setkávali i v minulosti a to přepadení nebylo jenom tak nahodilé, jenom tak náhodné. Ví se o tom něco blíž? Tak přesně tady tím jsem se zabýval, jaký tam mohly být vazby v tom trojúhelníku, čili mrtví a dva spoluodsouzení. Vazby tam existují pouze takový, že ti dva spoluodsouzení jsou jakoby spolu kamarádi, to se všeobecně ví a řada svědků to potvrzuje. Ale nenašel se nebo nedospěl jsem zatím žádnému svědkovi, který by přímo, jak to řekl, dokumentoval to, že se znal jak straňák, tak zavražděný senior, anebo že by se znal ten druhý spoluobviněný, ten pan David jménem, taky. Takže budu odpovídat tak, aby to nebylo moc šroubovaný, že dva spolupachatelé nebo dva odsouzení se neznali s tím zavražděným seniorem. Už jsme zmínili, že rodina byla zpočátku přesvědčená o tom, že došlo k pádu ze schodu samotného seniora, proto po ohledání místa činu umyli místo činu savem nebo dalšími čistícími prostředky detergenty od krve. Jenomže potom, co pitevní zpráva odhalila násilnou smrt, už nešlo to místo činu znovu ohledat a rekonstruovat podrobněji nebo důkladněji, protože spousta těch stop logicky už byla smytá tím savem, tím detergentem, přípravkem. Přesto se o to policie pokusila. A o tom, co se na tom místě činu našlo, o těch důkazech si povíme po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, spolu se mnou nás naším dnešním večerním vysíláním provází soukromý detektiv Zbyněk Prousek a povídáme si o kauze Maroše Straňáka, který byl neprávem protizákonně uvězněný a odsouzený obviněný ze zločinu, který s největší pravděpodobností nespáchal. Hezký večer, příjemný poslech. Svobodný vysílač je vaším průvodcem, od mikrofonu vás zdraví Vítek, spolu se mnou je tu soukromý detektiv Zbyněk Prousek a povídáme si o kauze neprávem odsouzeného Maroše Straňáka.
Pověsme si nejprve, co se na místě činu našlo za důkazní materiály, nebo respektive, co se i potom, co rodina smila stopy z místa činu savem, protože se domnívali zpočátku tedy, že senior spadl sám, to znamená, že spoustu těch důkazů tím pádem zmizelo, až potom, když následně pitva odhalila násilnou smrt, ale i přesto policie provedla ohledání místa činu poté, co se na tom místě tedy i potom našlo. Tak, musíme to vzít postupně, protože ten případ je opravdu dost komplikovaný, konec konců, kdyby nebyl komplikovaný a kdyby ti spolu odsouzení netvrdili od začátku do konce svoji nevinu, byť ten straňák třeba ty předchozí případy v podstatě neměl problém jako nést odpovědnost za to, co udělal, případně myslím teďka těch zlatnictví, tak by se k tomu případu ani nedostali. Jiným slovy, já jsem o to byl jako jak bych to řekl, nechci teďka být sebechválně, ale jako elitní soukromý detektiv požádán v rámci právě součinnosti s institutem Aleny Vitáskové, takže se této kauze věnuji. Ale aby jsme ty naše diváky uvedli do toho obrazu před těma řádově 10 lety. Takže když bylo odvezené tělo toho zavražděného starého pána, tak jeho rodina, nebudeme teďka řešit kdo, prostě jeho rodina tu místnost pečlivě, v tom se všichni shodují, pečlivě omyla, a to dokonce savem. Já to zdůrazňuji proto, že to potom bude mít vliv na další takzvané, na naše laické hodnocení takzvaného dokazování. Ano. Takže všechno omyli pečlivě savem, uklidili celý rodinný dům, a to včetně dveří a přilehlých prostorů a tak dále, a tak dále. Myslím, že ten syn jako svědek potom uvádí, že při tom úklidu našel na zemi nějaký kovový úlomek, který teda nebyl vůbec schopný identifikovat, co to je, ani ho to nezajímalo, který položil kam si na parapet okna a tak dále a tak dále. A potom právě, jak jsem tady už říkal před chvílí, se v těch dalších místnostech našli nějaký peníze, celkem to mělo být snad 80 tisíc korun, ale to teďka jako nepovažuji za důležité. Já bych jenom tady chtěl zdůraznit, aby si náš posluchač navnímal a v mozku uložil, že celý barák a zejména místnost právě to trastoliště krve a tak dále byla omyta prostředkem savo, čili desinfekčním prostředkem s obsahem chloru a tak dále a tak dále. A potom z této místnosti naše hrdiná policie zajistila pachové stopy. Ano, takže aby si náš posluchač navnímal chlor, čumák psa, když to řeknu lidově, a pachová stopa. Jeden z hlavních důkazů tedy, který policie a vyšetřovatelé použili k obvinění domnělých pachatelů Maroše Straňáka a Davida Šimona, byla tebou zmíněná pachová stopa. Přestože místo bylo důkladně umyté savem, policie přičetla důkazu pachové stopy hlavní význam a na základě tak nepřímého důkazu domnělé pachatele obvinila. Ale než se k tomu dostaneme přímo konkrétně, jak byla provedena ta pozitivní identifikace pomocí pachové stopy? Oni tam tedy přivedli policejní psy, je to tak? No, já jsem si to z začátku, když jsem tu kauzu jako taky vstřebával, nemnímával, tak jsem si to myslel prostě tak, že tam přivedou psa, ten prostě něco načichá a odvede a tak dále. A ono to je dokonce ještě trošku komplikovanější. Zaprvé je potřeba říct, že ta takzvaná pachová stopa byla udělaná jakoby zase laicky řečeno přes pachové konzervy. To znamená, že ta policie na místě něco pozbírala, nějaký věci, uložila to do konzerv a potom to nechala to před tomu policejnímu psovi jakoby načichat a ten pes měl identifikovat potom nějak prostě ty lidi, udělat takový to poznání, jo, to psí poznání toho, abych to mluvil jazykem srozumitelným pro tu veřejnost, potom měl ten pes podle těch konzerv prostě poznat toho pachatele. Jo, takže my tady řešíme takovou obrovskou spleť, takovou informační spleť i skutkovou spleť, ale důležité je říct, že základním skutkem je, že ty pachové stopy byly sejmuty až po 4 dnech. Jo, to si myslím, že je velký problém. Dál potom, když přeskočím děj, tak se jak znalci, konkrétně jeden takový specialista, který má tolik titulů, že si je netrefím a pak se tady dostanu poznámkách k jeho jménu, tak se shoduju na tom, že všechny ty pachové stopy byly nejenom sejmuty, ale oni byly uloženy a dokonce i transportovány v naprostém rozporu s policejními pokyny pro snímání a manipulaci s pachovými stopami.
Takže oni, policie se potom snažila tyto stopy vnutit jako důkaz cestou státního zástupce, jako důkaz, ale tento důkaz byl proveden naprosto nesprávně a nelze, jak tam říká potom znalec, nelze to zhojit, čili nelze už to nějak napravit. Takže tam tady máme Savou, máme tady pachový stopy 4 dny poté. A další věc je, nikdo nám není schopen říct, zdali v těch konzervách pachovejch bylo opravdu, když se to dávalo tomu psovi, tak jestli to bylo to, co bylo sejmuto a zajištěno bezprostředně na tom místě činu, zdali ta pachová, jakoby ta materie nebyla vyměněná. Řeknu třeba příklad, jestli vlas, který byl nechanej, jo, byl příklad kapesník, který byl čichanej, s kterým měl pracovat pes, byl ten, který byl na tom místě činu, nebo tam byl strčený nějaký jiný, sebraný od někud jinut. Čili je tam celá řada takových záhad, ale to, že to bylo v rozporu s platnými předpisy, to je jasné, to je dokonce zadokumentované ve formě rozsudku. A je tam celá řada nejasností takových jiných, ale dokonce ještě, co bych tady vypíchnul, co mě tam zaujalo, takže když to, jakoby to znovu poznání nebo tu práci s těma pachovýma stopama dělal, tak to dělala policie za použití 2 psů. Čili já si z toho můžu myslet, že když ten jeden pes nereagoval tak, jak si policie představovala, tak si vzala jinýho psa. Takže ta policie dokonce vyměnila psy při tom poznávání. No to je prostě, to je nejenom porušení toho příslušných policejních právních norem, ale to je i porušení prostě si myslím vůbec jako principu spravedlnosti, to by vůbec jako být nemělo. Jo, a nemluví o tom, že potom se právě všude hovoří, že vlastně tady ty pachové stopy, o kterých celý ten blok toho mýho povídání teďka je, tak že to je dokonce jediný nepřímý důkaz, oni tam ani žádný jiný důkazy potom nejsou. Jo, takže tak. Já bych ještě jenom tady k tomu dodal, protože potom, že jste to už zamluvili, že je tady asi potřeba říct našim posluchačům, jak se k tomu, že by si nabízí se otázka, jak k tomu staví sám zavřený straňák, že jo, o kterého teďka tady já mluvím, nebo mluvíme, jo, tak já bych jenom chtěl říct zaprvé, že v té skutečnosti v tomhle případě po zkušenostech s policií z těch případů předchozích odmítl vypovídat, využil práva nevypovídat, pouze zdůraznil některé skutečnosti, které považoval v tom řízení o jeho osudu, o jeho lidství a o jeho vině a nevině za důležité, čili prohlašoval opakovaně, od dneška prohlašuje a tvrdí, že žádnou trestnou činnost, že žádnou vraždu prostě nespáchal. Dál tvrdil, že trvá na tom, že pachové stopy byly sejmuty za prvé účelově a za druhý, že nic neprokazují a že ten skutek prostě neudělal stejně, tak on jako neudělal ten druhý jeho kamarád. Do hry vstupuje, a to je právě ten mediální přesah, který, abychom si udělali pořádek, tak jenom právě pro ten pořádek zmíním. Do hry vstupuje postava Michala Schneidera. V jehož voze policejní psy identifikovali jeho pach, ale ve skutečnosti pachatelé použili jiné vozidlo. Jak to přesně bylo s tímto vozidlem? Tak tady, to je právě ten mediální přesah, tady já ten případ toho špana Schneidera neznám, jako jo, já jenom mě zaujal právě, jak bych to řekl, systémově, protože se bavíme už tady, je to kolikátý pořad o bordelu, který funguje v řadách policie a o nedostatcích a bordelu, který funguje u státního zastupitelství a potom se pochopitelně prolíná i do justice, která se sama o sobě pere s nějakým dalším interním bordelem. A potom i do médií evidentně se tady prolíná. Tady to neznám, akorát tenhle ten případ zaujal, že právě tenhle ten pan Schneider se vlastně musel, byl teda přes 2 roky zavřený, pak se ukázalo, že naprosto nevinně. A díky přestavu, který měl díky svým známým nebo prostě lidem, který byli mimo věznici, kteří byli v civilu, tak se mu podařilo najít skutečného pachatele toho únosu, za který on seděl. To je právě to, co já pořád říkám, že vlastně dneska si musí nevinně obžalovaní a nevinně odsouzení sami hledat skutečného pachatele, protože ta naše policie prostě tam má, jak jsme říkali už jednou nebo dvakrát nebo i vícekrát, tam má kaníčku, spis má hotovo, má splněno, veme si své papučky, pustí si své videohry a čeká na svou výsluhu, takže takhle se spravedlnosti asi nikdy nikam nedostaneme. My jsme to tady probírali před 2 dny v souvislosti s Petrem Stráníkem a také mnoho otazníků, které v této kauze panují. Policejní psy dále identifikovali pach v samotné místnosti, vyčištěné savem, takže psy čichali chlor, ale policii i soudu to stačilo k obvinění Maroše Straňáka i Davida Šimona jako pachatelů přepadení a smrti seniora. Je to tak?
No, můžeme to tak v podstatě říct. Tady jsem teďka zmiňoval, to je ta pachová stopa, já už bych je skoro chtěl jakoby tu pachovku opustit, aby jsme naše posluchače úplně do toho chudáky nezamotali, protože si myslím, že chlor, vyměněný pes, pachový stopy, které jsou špatně sejmutý, špatně uložený, špatně převezený a potom daný, čili jiný psovi špatně zajištěný, špatně uložený, špatně převezený, potom předestřený psovi, který se nechová tak, jak si policaj představuje, tak toho psa vyměníme, aby to udělal tak, jak si už před, jako policaj představuje, pes nám to udělá, tak je pak odměněn cukříkem, tak takhle bych asi já jako si pachový stopy nepředstavoval, ale on není důležité, co si já jako představuju nebo nepředstavuju, ale je důležité, co říká policejní pokyn číslo 9 z roku 2009, když pominu, že 11 je dneska starý, a když mám nějaký takový, že v pochybnostech ve prospěch pachatele, tak se dostáváme někam úplně jinam. Ale myslím, že ty pachovky jsme našim posluchačům dostatečně si myslím, že osvětlili, že není potřeba. Takže bych odešel k tomu, když jsem říkal, že v rámci toho místa tam nalezli nějaký malej kovovej předmět nebo úlomek, tak se později zjistilo, že by to měl být úlomek z plynové zbraně, z plynové pistole. Aha. A protože pan Maroš Straňák vlastnil plynovou pistoli a dokonce vlastně plynový samopal. A bylo to policii známý zejména, že tyto dvě zbraně byly užitý při přepadení toho zlatnictví. No tak si udělali závěr, že prostě když už je jednou použil ve zlatnictví, tak je použili teď. Nikdo se na námo hlavu s nějakou pozdější identifikací. Přesto, že Maroš Straňák obě ty zbraně policii vydal a ty zbraně byly, podotýkám, byly úplné. To znamená, že ty zbraně na těch zbraních nic nechybělo. Takže nemohl být ten úlomek, který byl v místnosti u zavražděného z pistole. To je velmi důležitý, ale to je důležitý pro nás, ale pro tu policii. Ta policie se tím nezabývala vůbec. No. Pojďme k dalšímu bodu, protože ten nepřímo s těmi pachovými stopami souvisí, my se od nich budeme pomaličku odchylovat, ale ne tak úplně zcela. Další trhlinou totiž v důkazním řízení je skutečnost, že se proti těm pachovým stopám nepodařilo jednoznačně nalézt DNA odsouzených, například na kuklách, na rukavicích nebo mobil zemřelého. Koho všeho DNA se podařilo najít tedy? Tak, tam je to taky takový problém. Jo, já potom tady zmíním vůbec takový pasáže, který jsem si teda proto připravil, jediný, co mám proto naše vysílání připravený, jak jedu, jak se říká, z hlavy. Tak ta policie se podle mýho názoru velmi pozoruhodně, a to je mírný slovo, spokojila s tím, že porovnání stop, udělala jenom pouze s panem Straňákem a s tím druhým spoluobviněným. Přitom tam ty stopy, sliny a tak dále vedly k dalším ne jednomu člověku, ale k dalším čtyřem. Jo, oni ještě měli správně porovnat s dalšíma, s tím jmenovaným panem Kováčem a plus dalšíma třema, minimálně třema lidma měla ta policie porovnat ty stopy, tak aby ty schody prostě byly u všech, kde na to je nějaký signál. Ale oni si prostě, já mám z toho takový pocit, nechci nikoho obviňovat, ale mám z toho takový pocit, oni na začátku si vytvořili, kdo je vrah a potom dělali všecko proto, aby ho takzvaně dostali. Čili policie dostávala člověka, ale nevyšetřovala trestný čin. Jo? A to si myslím, že v tom je hluboká myšlenka, nebo aspoň se snažím vyjádřit co nejpřesněji, že prostě protože na toho, jak se říká takzvaně u piva, na toho Straňáka měli pivku z těch předchozích deliktů, tak si prostě udělají ve svých hlavičkách, konkrétně se mi tam motá tou kauzou celý nějaký vedoucí toho policejního týmu, ten policaj, který je křestním jménem Pavel, tak budeme mu říkat pan Pavel, který prostě dělal všecko pro to, aby toho Straňáka dostal. Ale jestliže já jindy zastávám názor, že policie je liknavá, nedůsledná a tak dále, ano, já bych byl proto, aby právě policie, čili tím pádem přes jednotlivý policisty, aby prostě byli houževnatý, aby například udělali prostě dnem i nocí, aby jediný, co dělali, aby spali a přijímali stravu a makali prostě a dostali, ale aby vyšetřovali, čili sbírali důkazy ve prospěch i neprospěch podezřelýho pachatele a tak dále. Když tadyhle je tou kauzou, se prolíná, že prostě ta policie si udělala hypotézu, nějakou dedukcí, si vytvořila modelovýho vraha, to pro ní byl pan Straňák. Já jsem dokonce ani nepřišel na to, proč by měl být modelový vrah ten druhý pán, ten takzvaný David. David Šimon. Ale David Šimon, přesně tak. Jo, ale prostě jela proto, takže nejdřív
problém pakových stop, to jsme k tomu zaujíme, to se k tomu jakoby jenom zmiňme. Teď zase byl problém úlomek ty zbraně, no ale na stranách vyndal obě plynové zbraně, no a zjistilo se, že jsou úplný. Tak utvořili konstrukci, že si pořídil třetí plynovou zbraň, kterou použil v rámci ty vraždy a pak se jí někde zbavil. A teď se nabí otázka, dokažte mi to. Máte někde, když jsem takovou zbraň kupoval, ty moje dvě jsou evidovaný a všechno je naprosto v pořádku. Máte někde evidovanou třetí zbraň, kterou nemůžete najít? Nemáte. Chybí na těch zbraních úlomek? No nechybí. Tak o čem se tady bavíme? Ale prostě policie měla svoji představu. To jsou právě v rámci té hypotézy, že si na začátku vytýčíme, kdo je vrah, kdo je ten předem odsouzený člověk a směrujeme veškeré vyšetřování k tomu, abychom hledali všechny podpůrné důkazy pro to, abychom ho mohli obvinit. To jsou takové ty základní kriminalistické poučky, kdy správný vyšetřovatel musí počítat se všemi eventualitami, variantami a nemůže ani v rámci své profesionální práce se soustředit pouze na jednu stopu, byť je třeba sebejasnější, sebedokonalejší, což tady ani to neplatí pro tento případ, ale i kdyby byla, tak prostě nemůže. Musí pořád počítat se a kalkulovat se všemi alternativami. Takže bylo nalezené tedy DNA více osob, včetně slovenského občana Pavola Kováče. Naopak na věcech, které pachatelé vyhodili několik kilometrů od místa činu z automobilu, z vozidla, byla jednoznačně nalezená DNA osoby Pavola Kováče, osoby slovenské národnosti s bohatou kriminální minulostí. Co všechno se tady našlo několik kilometrů od toho místa činu, na čemž vlastně byly nalezené ty další stopy DNA? Tak a teďka jsem tě, Vítku, jakožto redaktora, nepřímo načapal, řekněme ten pojem, protože si řekl, že pachatele vyhodili. A to se právě neví. Jo? Ona se našla kukla, rukavice a mobilní telefon zavražděnýho plus jakási kukla a jakýsi rukavice. A to se našlo několik kilometrů toho místa? To se našlo mimo to místo vraždy, kilometrů nebo metrů, prostě v někdym nějakým poli. Já jsem se pídil potom, ale on nikdo neví, jo, kdo to tam dal, ale policie má hypotézu, že pachatel. Jo, takhle. Jo, policie má hypotézu, že pachatel, ale na to není žádný důkaz, že to tam dal pachatel. Navíc představte si teda pachatele, který někam položí kuklu od svého činu, rukavice od svého činu, na těch věcech budou zároveň stopy dalších třech nebo čtyřech lidí, to vůbec jako je takový nějaký divný, přibalí k tomu mobilní telefon, zapnutý, ty oběti a někde to položí. To jako kdybych chtěl říct, co tím vůbec jako chtěl říct, jaký je tam vůbec motiv jednání takového lidí. A navíc, když v rámci nebo v roli z pozice té policie pátráš, já nevím, na jakém perimetru oni pátrali, ty náhodou najdeš, kde si něco na poli ležet. Jo, kdyby to bylo třeba na silnici, tak to je... Já jsem se právě taky přesně tak pídil, jak to, že teda vůbec v okruhu několika metrů, kilometrů, to je úplně jedno, ta policie věděla, že zrovna tady leží jsou ty rukavice a tak dále. Oni to vysvětlují, nebo aspoň to tak vnímám z toho podání, já taky nemám informace všechny, já jsem na začátku, tak to vnímám tak, že ten mobilní telefon vydával signál, který oni policie zaměřila a tím jako by šla pro ten telefon a v rámci toho, že to pro ten telefon, tak heleme se, koukejme se, ona je tady i nějaká kukla, nějaký rukavice, no a ona je na tom krev toho zavražděného, tak z toho teda vememe stopy, co všechno v tom je. A tím se dostáváme k tomu, že tam našli nějaké stopy, ale ty porovnali už jenom se Straňákem a tím Šimonem Davidem. Nikým jiným, oni se spokojili tady s tím. Jo, tady se dokonce nabízí taková prostě hypotéza, jestli tam tu kuklu, rukavice a mobil dal opravdu pachatel, anebo ho tam dal někdo jiný, aby tam později mohl najít a sejmout z toho ty stopy, který přesně potřeboval. Jo, navíc ty pachatelé museli být hodně slabomyslní, protože nechat zapnutý telefon a nevypnout ho, tak musí dojít, že ten mobil vyzařuje nějaký signál a pomocí toho signálu ho mohou zaměřit a potom nalézt. A v rámci další důkazní materiály. Přesně tak. A navíc je tedy potřeba tady přímo na tomto místě potřeba říct, že ten pan Maroš Straňák, jakožto pachatel dvou přepadení klenotnictví v předchozí doby,
působil jako, to se říká i v nějakém těch rozsudků, jsem to čet, působil jako, jako chytrý pachatel, jako inteligentní pachatel. Jasně. Mařil důkladně po sobě, takzvaně zametal stopy a podobně. Proč by teďka tady u mnohem závažnějšího zločinu dělal takovýhle prasárny, jo, takovýhle nesmysly prostě. To vůbec, jako to je taky ještě na místě říct, že když jsem tady zmiňoval toho vedoucího policejního týmu, toho svědka přímo jménem Pavel, tak ono to nezajímalo jenom nás, ono to zajímalo i soud, tak on když prostě byl u toho soudu, tak tam řekl, že ano, že byl pracovního týmu a že to jeho, že v rámci toho, jak by to řekl, v rámci ustanovení pachatele, tak se tam řešilo právě to zjištění pistole. Jo? A já tady mám takovou poznámku, že on tam přímo ten policajt říká, byla nalezena plynová pistole, ale tato pistole poškozena nebyla. Jo? To je důležitá věc, my jsme se bavili o tom kovovým předmětu, aby naše posluchače dostal. Tak, výjima pachových stop ve věci nebyly zajištěny jiné nepřímé důkazy, ale byla zjištěna celá řada indicií, například prodej zlata, případně chování obou obžalovaných, svědčící o možnosti, že to byli obžalovaní, kteří mohli spáchat trestnou činnost. Dále ten policajt před soudem řekl, že si nepamatuje, zda byl přítomen při odběru pachových stop. Tak on je vedoucí týmu, já si myslím, že takhle brutální vražda v rámci okresu není asi každý den, a tento vedoucí policejního týmu před soudem uvádí, že si nepamatuje na to, jak, jestli zda byl přítomen zajišťování pachových stop. To se nabízí přímo otázka, byly vůbec na tom místě nějaké stopy zajištěny? Nejenom, že ty stopy, které byly potom porovnávány, byly zajištěny špatně, transportovány špatně, byly špatně označeny a tak dále, špatně uloženy. Dobrá. Otázka je, nebylo to náhodou proto, že to vůbec nebyly stopy z toho místa činu? Tady ten vedoucí toho policejního týmu si se nepamatuje, zda byl přítomen odběru pachových stop, ale velmi aktivně figuroval při domovní prohlídce u spoluodsouzeného Šimona, kde měl tatínkovi toho Šimona, čili jak bych to řekl, táto otci Šimona, starému panu Šimonovi, říci, že jeho syn je vrah. Či on už to věděl při domovní prohlídce. Já bych tím starým panem Šimonem, tak podám okamžitě trestní oznámení pro křivé obvinění, pokud to tak bylo, a šel bych si zatím s veškerou důsledností. A ještě když jsem to tady zmínil, tak při tý, co si myslíš, nebo co si naši tak asi posluchači můžou myslet, že ta policie při domovní prohlídce jak ji prováděla. Tak já odpovím, že nevím, jak ji prováděla, ale vím, že při domovní prohlídce, kterou vedl tento policista v bytě toho Davida Šimona, čili druhého spoluodsouzeného, tak otec tvrdí, že zajišťovali věci, o kterých výslovně otec prohlašoval, že jsou jeho. No budiš, otec by mohl z logiky věci krejt svého syna, proč ne? Ale oni tam zajistili mimo jiné lepící pásku, to je opravdu důležitý předmět, jo, hodnej zajištění v domovní prohlídce, a nějaký starý autoatlas. Otec upozorňoval na to, že to je nějaký potrhaný starý autoatlas a tak dále a tak dále. A později policie má jako jak by to řekl, hrdinný důkaz, já teď nebudu říkat svány jaký, jako hrdinný důkaz, jednu stránku z autoatlasu, která je vytržená, na který je zrovna mapa, kde je ten baráček toho zavražděného starého pána, a jeden ze zajištěných stop je otisk prstu z pásky, jo, z lepicí pásky. To znamená, můžeme se domnívat o tom, že se jedná o otisk prstu z pásky zajištěné při domovní prohlídce a ne zajištěné na místě činu, a můžeme se domnívat, že to autoatlasu ta stránka měla sloužit jako návod o tom, že prostě vrah si dneska v 21. století dva mladí kluci, kteří používají GPSky a tak dále, si budou vytrhávat nějakou stránku a jet podle nějaký mapy autoatlasu kamsi. Když pominu teďka, že bychom se dostali k tomu, že spoluodsouzený Šimon byl na úplně jiném místě, prokazuje to dokonce ano. Zpráva ze Spojených států amerických a tak dále, strana měl být na úplně jiném místě.
Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou je tu soukromý detektiv Zbyněk Prousek, se kterým si povídáme o kauze Maroše Straňáka, neprávem odsouzeného člověka, který sedí 24,5 roku ve věznici na Mírově za vraždu, kterou s největší pravděpodobností nespáchal. Po písničce se podíváme na oficiální znalecký posudek, který zpochybňuje tuto metodu identifikace pomocí pachové stopy. O tom všem si budeme povídat po písničce. Hezký večer a příjemný poslech. Svobodný vysílač je vaším společníkem dnešní večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek, spolu se mnou je tu soukromý detektiv Zbyněk Prousek, povídáme si o neprávem odsouzeném Maroši Straňákovi. Člověku, který byl odsouzený na 24,5 roku za vraždu, kterou nespáchal s největší pravděpodobností. A na tom právě pracuje Institut Aleny Vitáskové spolu se soukromým detektivem Zbyňkem Prouskem, kteří podali dokonce dovolání k ústavnímu soudu do Brna. K tomu všemu se samozřejmě dostaneme, milí posluchači, pokud máte třeba nějaké trhliny anebo nepořádek v některých věcech, o kterých jsme se bavili, prosím zavítejte na kanál YouTube, abyste měli před očima ten popis i rozpis kapitol, rozčlenění těch kapitol, proto abyste byli schopni vůbec nějakým způsobem držet tempo, pokud to máte nepořádek, ale my doufáme, že i v rámci určitého zvukového poslechu je to víceméně srozumitelné. Máme tu tedy ten znalecký posudek, na který jsem upozornil před písničkou, který zpochybňuje metodu identifikace pomocí pachové stopy. O jaký se jednalo posudek? Tak já ještě než se dostanu tomu posudku, aby jsme zase právě těm, jako mě to je přeci trošičku víc jasný než tomu posluchači, tak jsme tady navet na to, aby jsme dodržovali, tak bych chtěl jenom zmínit, že než se dostalo k těm posudkům, tak také byly podrobeni oba ti spolu odsouzení, čili pan Straňák i ten pan Šimon, zkoumáním psychiatrů. Já pak se i k těm posudkům dostanu, nejenom posudkům na ty stopy, to mám právě tady v těch poznámkách, takže tam se už budu držet věd přímo těch posudkových odborníků, řeknu. Tak ale mimo jiné se před soud také dostavila bývalá přítelkyně pana Straňáka, budeme říkat slečna Monika, a ta uvedla podle mýho názoru důležitou věc, kterou však policii nezajímala. A to je, že pan Straňák nesnáší krev. Jo? To znamená, že a já když jsem dokonce s ním mluvil, tak jsem se i bavil, aby si vytvořil takový ten profil, jak jsem říkal z očí do očí, tak jsem chválně se bavil o tom, jestli když provedl ten trestný čin do přepadení toho krajnočnictví ze zbraní, tou plynovou právě, kterou měl, čili policie věděla, že ty zbraně má, tak jestli se prostě nebál třeba nějaký odporu toho klenotníka, jo, prostě, nebo jestli se nebál toho, že klenotník sám bude mít zbraň a pravou a vystřelí a ustřelí mu palici, lidově řečeno. A na všecko tady toho byla odpověď, že ano, že se toho pochopitelně bál, že se vůbec strašně na tom místě činu bál, byť působil jakoby jako sebejistě, ale že pochopitelně měl strach a že měl právě proto pistoli plynovou, protože kdyby si sehnal někde takzvaně pravou, takže by ve strachu mohl vystřelit a nedej bože někoho zabít, což by on nikdy nechtěl, a aby tomu nemohlo dojít, tak měl proto zbraň takovou, která by nemohla nikdy nikoho zabít. A právě proto, takže mi to zapadá do toho, že on opravdu má, jo, odpor nějakému takovému prostě vražebnému násilí nebo prostě krvi. A mě to zaujalo, protože ta svědkyně, ta slečna Monika v podstatě říká, krom toho, že nikdy neměl nějaký sklon k násilí, no to se plete, protože sám Straňák říká, že občas seroval na diskotekách jako mladý kluk a prostě tam, kde se pohyboval, že si jako pěstma vyřizoval v rámci kluku svoje privilegované postavení. Ale shoduje se na tom, že nemá rád krev. To je něco podobného, jako když v mělnickém gangu se nám oběsil člověk, který nemá rád vejšky. Těch posudků tam prostě bylo opravdu mnoho. Jo? Jeden z těch posudků, čekajte, já mám tady ten posudek, jo? Tak, posudek tvrdí z hlediska toho zavražděného, že byl zavražděn více jak 30 opakovanými samotnými útoky, vedenými rukou ozbrojenou jednak nejspíše kovovým předmětem se zaoblenou hranou a dále velmi pádným předmětem na průřezu nejspíše tvaru mezikruží, který jinými slovy dutá kovová tyč. To tady vypíchnu z toho posudku, když se bavíme o těch posudcích, protože kovová dutá tyč z hledáčku policie úplně uniká. Nemám jedinou informaci, že by policie někdy hledala nějakou tyč. Jo, kuklou a rukavicema nalezenou záhaď, nalezenou v poli a lepící páskou a atlasem to se zabývá, ale kde je ta tyč, to nikdo aspoň nemám informaci, že by to někdo věděl. To je jedna věc. Další věc je k tomu zaoblenou hranou,
To nikde není napsáno, že ta zaoblená hrana musí být zrovna část pistole, tím spíš pistole plynové. Takže to je další. Potom dál. Znalci pak nevylučují, že po utrpěných všech zraněních hlavy se poškození po návratu porušeného vědomí mohli pohybovat a mohli i účelně jednat, tedy například zamknout dveř za útočníky a podobně, o čem svědčí a tak dále. Takže my ani nevíme co, protože tam prostě v těch hodinách, v tom rozmezí mezi 15. odpoledne jednoho dne a 21. hodinou druhého dne, jo, je tam konstatovaný, že tam ten člověk prostě ležel v krvi. Ale my nevíme, jestli byl naživu 10 hodin a v posledním stádiu skonal, nebo tam ležel celou mrtvej. Takže to je taky důležitý vědět, protože tam je celá řada pochybností. Ale pojďme k tomu posudku, který zpochybňuje vůbec tu pachovou stopu. To je opravdu asi nejdůležitější. Takže znalecký posudek pana doktora Kloubka, doktora věd. Ten tvrdí, že v případě zajištění všech doličních věcí, a to zejména jako jsou kukla, rukavice, mobilní telefon a koberec, nelze označit výsledek pachové komparace za věrohodný a výsledek nelze dodatečně zhojit. Znalec ale rovněž zdůrazňuje, že identifikované osoby s těmito předměty mohly a pravděpodobně i přišly do kontaktu. Znalec však poukazuje na odběr pachových stop ve smyslu pokynu číslo 9 z roku 2009 a v rámci zajišťování pachových stop, tedy pachové stopy, byly nejprve označeny jako stopy věcné. Jo, čili to je další takový jakoby i procesní pochybení. Dále v tom posudku mimo jiné říkám, on je strašně dlouhej. Pachové stopy byly nejprve označeny jako stopy věcné. Dále v protokolu, tady zpomalím řeč, protokol o ohledání místa činu, který měl vycházet z ustanovení paragrafu 113 trestního řádu, nejsou zaznamenány všechny okolnosti. To znamená, že ten protokol o ohledání vůbec o těch stopách nemluví. A znalec potom konstatuje, tyto skutečnosti byly posléze nahrazeny úředním záznamem. Čili jestliže něco je důkaz, takzvaný dokonce tomu se říká v praxi neo-neodůkaz, čili neopakovatelný a tak dále, tak je to protokol o hledání místa činu, právě protože ho nelze už nikdy opakovat. Jo? A tam z toho, co jsme už taky tady právě mluvili v případě toho pána, jak řeší oběšeného syna, tak tady v tom protokole o hledání činu, který je nezvratný důkaz, tyto stopy vůbec nejsou zaznamenány a policie potom toto pochybení narazuje jakýmsi cárem papíru, který mu říká úřední záznam a vkládá ho do spisu. Tak to si myslím, že to je znedůvěryhodnění nejen spravedlnosti a ty práce policie jako takový. Pokud se týká chybného očíslování jednotlivých pachových stop, jedná se jen o formální pochybení. Při transportu pachových stop musí být tyto stopy jednak řádně popsány, vyhotoveny formuláře, vyplněné ve všech a tak dále, což v mnoha případech v rámci přepravy tzv. Pachových stop nebylo zajištěno. Například telefon poškozeného. Rovněž nebylo zajištěno, aby z předmětných věcí byla neprodleně odebrána pachová stopa. Čili ta stopa byla odebrána až poté, až někdy. Jo, to tam ten znalec vypichuje. Dál znalec upozornil na předchozí provedení úklidu, což má výrazný vliv na věrohodnost pachových stop. Dál znalec konstatuje, že k pachové komparaci byl použit jiný služební pes než u obžalovaného straňáka, čili každý ho dělal jiný pes. Je tu také podezření z vyvíjení tlaku na soudního znalce ze strany policie, aby negativní stanovisko k té pachové zkoušce přehodnotil. Kdo vznesl to podezření? Můžeme ho nějak blíže potvrdit? No, to čiští policii se v tom posudku nelíbila celá řada dalších věcí, ale mimo jiné, tam tento znalec jako zjevný profík tvrdí, že celá řada stop byla vytvořena takzvaným přenosovým pachem, který mohl být vytvořen mezi policistou a podezřelým, tím, že teda policajt se bavil s tím podezřelým a potom šel ten policajt někam jinam a už přenesl ten pach a ten pes ho potom cítil. Takže vlastně ten pes vůbec nemusel identifikovat toho, kdo je skutečný pachatel. A to tam právě rozebírá, jak říkáme, máme na to čas, ale to samý on vidí tyhle ty problémy právě u koberce na místě činu. On to vidí u té kukly, u těch rukavic, u toho mobilního telefonu, tam nebyly dodrženy postupy vůbec. Jo? A tak dále. Individuální pach má mnoho následujících prostě pochybení. A na základě toho se dostal k informací, že policie si chtěla tady toho soudního znalce předvolat a požadovala po něm podle mýho názoru přepracování toho posudku. Ten znalec to odmítl a trvá si na tom posudku tak, jak je. Podal tomu písemné vysvětlení, to jsem měl možnost číst a právě z toho jsem to dovodil, že to tak opravdu je. Takže tady z toho vidíme, že prostě v oblasti stop, jo, když to teďka shrnu,
paragraf 113 o hledání místa činu, jako důkaz, nezvratný listinný důkaz, nemá proti odsouzeným vůbec nic. Další trhlina v důkazním řízení je detektor lži, který Maroš Straňák absolvoval. Jak tato zkouška detektorem lži dopadla? Obstál Maroš Straňák? Maroš Straňák obstál na jedničku na detektoru lži, protože mu to ukázalo jednoznačně nevinen detektor lži, ale policie to nechce slyšet. A když jsme u toho detektoru lži, tak ještě mimo jiné policie podrobila pana Straňáka dalšímu znalci z oboru zdravotnictví, z oboru psychiatrie, který byl pan doktor Nedomy, který potom byl také předvolán k právnímu líčení. A tento znalec, krom několika stránek protokolu svého znaleckého posudku, říká, že pobyt obžalovaného na svobodě není z psychiatrického hlediska nebezpečný. Nejde v jeho případě, v žádném případě nejde o plánovanou agresivitu. Totéž tvrdí o druhém spoluobžalovaném a spoluodsouzeném panu Šimonovi. To samé dokonce tam ještě potom to nějakým způsobem rozpitvává. Takže on jinými slovy tvrdí, že tenhle ten člověk nemůže být v žádném případě vrah, nemá sklony k tomu, psychiatrické sklony, takže máme tady detektor lži, máme tady znalce z oboru psychiatrie, který tvrdí, že ani jeden, ani druhý obžalovaný k tomu nemají žádné sklony. Pochopitelně to potom doplňují další znalci, který se k tomu byli přibraní, a všichni se shodují v tom, že prostě pravděpodobnost z úst policie neznamená jistota v reálném světě. Údajně dva policisté měli navštívit partnerku Maroše Straňáka, slečnu Moniku, a měli na ní vyvíjet rovněž nátlak a něčím ji vyhrožovat. K čemu tam mělo dojít? Tak, to je informace, kterou jsem ještě nějak neskoumal, protože mi do toho skočila korona. Já jsem se s touto informací právě setkal taky, ona to už byla někde i mediálně vyvedená. A to právě chci na místě ještě všechno zjistit. Takže pokud to tak bude, tak už to nejsou náhody. Pojďme se podívat na alibi odsouzených v čase přepadení mezi 7 a 8 hodinou večerní, což mi tady nesedí v tom popisu, který jsme vypracovávali předtím, protože ten případ se měl odehrát mezi 15. hodinou jednoho dne a 21. hodinou dne druhého, to znamená, že k tomu se ještě dojdeme. Protože jak Maroš Straňák, tak i David Šimon ty alibi mají. A skutku neprůstřelné alibi. Kde byl náš hlavní aktér příběhu Maroš Straňák v době toho přepadení? Náš hlavní aktér Maroš Straňák nemohl být na tom místě, on to tam přesně dokumentuje policii, proč. Dokonce ani jakýsi časovej se letomu vůbec nenasvědčuje. Straňák prostě na tom místě činu nikdy nebyl a má na to alibi, ale kde byl, jako to alibi, to nevím. Podle jednoho článku byl Maroš Straňák na cestě do Zlína, kde v jednom podniku trávil čas až do nočních hodin, tam zřejmě byl zachycený na nějakých kamerách, případně mu to ještě dosvědčili lidé, kteří tam s ním trávili ten volný čas. Kde byl druhý odsouzený David Šimon? Druhý odsouzený David Šimon vedl komunikaci přes Facebook s nějakou mladou ženou, a advokát, který se oba měli svého advokáta, tak dokonce byl tak důsledný, dal si tu práci, že prostě v součinnosti se Spojenými státy americkými zdokumentoval komunikaci po tom Facebooku, a je tam nezvratné, nepochybné, že ta komunikace byla vedená v době, kdy mělo dojít k vraždě, a to dokonce z takových, kdy prostě ta žena i ten Šimon byli na takových místech, že by nemohli si z té komunikace ani takzvaně odskočit, vraždit. Jo, čili prostě je to nereálný z hlediska mapy, vzdáleností, trasy, a navíc je to dokumentovaný i, jak bych to řekl, nepřetržitostí toho hovoru, té komunikace. To znamená, že prostě tam je alibi naprosto neprůstřelný, ale to policii taky nezajímalo. Takže David Šimon komunikoval se ženou na sociální síti z místa velmi vzdáleného od místa přepadení. Je to tedy potvrzené přímo z výpisu Facebooku, který si vyžádal jeho obhájce. Přesně tak, tomu není co dodat. Pojďme se podívat na samotný soud. My jsme si tedy probrali základní důkazní materiály, včetně toho nejdominantnějšího, který vévodil veškerému tomu důkaznímu řízení v rámci obvinění těchto dvou osob, kteří jsou neprávem odsouzení, Maroš Straňák a David Šimon, znamená pachová stopa, která byla ovšem sejmuta z konzerv, to znamená nikoli na místě těmi policejními psy, a navíc ještě po tom, co rodina v domnění, že senior zemřel sám pádem ze schodů, to místo umyla savem, a přesto všechno byly pachové stopy použité jako dominantní
dominantní důkaz pro obvinění a odsouzení na 24,5 let Maroše Straňáka. Neuvěřitelné. Nicméně pojďme se podívat na samotný soud, který se následně odehrál. Soudy se konaly dva. Nejprve první kolo krajského soudu Brno, nikoli Zlín, ale Brno, poté odvolací vrchní soud v Olomouci. Prvnímu soudu předsedal doktor Radomír Koudela. Kdy byl zahájený ten soud a kdo byl státním zástupcem? Prostě veškerá ta základní vstupní data ohledně toho soudu. Takže v těch soudech ještě je takový trošičku tady vládne mi takový bych řekl dílčí, nechci říct chaos, ale musím to ještě ujasnit, ty soudy. Oni v podstatě, ty soudy museli být tři. Jedním soudem, nebo takhle, máme tady dvě základní jména dvou soudců. Jedním je soudce ze Zlína, nebo z Brna pobočka Zlín, a to je soudce doktor Radomír Koudela. A druhým potom soudcem, který se nám objevuje na scéně, je soudce doktor Libor Losa. V podstatě, když to řekneme co nejsrozumitelnějc, aspoň tak, jak já to vnímám, tak toho našeho pana Straňáka a pana Šimona, ten soudce Koudela, jakož předseda Senátu, nebo soud, který vedl pan Koudela, zbavil viny. Jo? To znamená, že prostě to řízení došlo do finále, státní zástupce, jméno nevím, podal obžalobu a soudce Koudela v srpnu roku 2013 zprostil pana Straňáka i pana Davida Šimona viny. A tam píše přesně, proč tak udělaný, místo by přesně to, o čem si povídáme, že to jsou všecko, že to je řetězec ani ne důkazů a dokonce jediným důkazem, a to nepřímým, jsou špatně sejmuté pachové stopy a na také toho, že oba pány propouští. Čili řekli bychom si, spravedlnosti budou učiněny zadost, můžeme soudu měřit, je to špičkový. Doktor Radomír Koudela nejprve zprošťuje Maroše Straňáka i Davida Šimona obvinění, dokonce je pouští z vazby. Jaký byl ten hlavní důvod jejich propuštění, jsme si řekli. V podstatě se jedná o řetězec důkazů, které jsou absolutně nepřímé a neprokazatelné. Podívejme se na druhé kolo soudu, ve kterém vystupuje náš první svědek jménem Jaroslav Kraus. Ten přinesl svědectví o vozidle, ve kterém viděl údajně odjíždět pachatele, přepadení. Co konkrétně on uvedl, svědek Jaroslav Kraus, před soudem? Tak to je to, co jsem řekl, nevím, to uvedl před soudem, ale v každém případě jako svědek uvedl, že viděl dva muže, z toho jednoho v kombinéze, připomínajícímu kombinézu policie, a druhý oblečený v nějakých tmavých věcech, který vešli do toho baráku a tak dále. A v dalším řízení měl tento svědek, pan Kraus, říct, že tyhle ty postavy, tyhle ty mužové, co tam přijeli, nebyli Straňák a nebyli Šimon. Ale v podstatě to nám potom nějakým způsobem jakoby v tom dalším řízení mizí. Jo, takže to je taková důležitá věc tady k tomu. To je tedy první svědek Jaroslav Kraus, který označuje a uvádí zcela přesvědčivě, že lidé, které viděl na místě činu, nebyli, respektive před tím objektem, ve kterém 77-letý senior bydlel, nebyli Maroš Straňák a David Šimon. Celý soud se tedy začíná vyvíjet ve prospěch Maroše Straňáka i Davida Šimona, ty důkazy jsou velmi neprůkazné a nepřímé. Proto nastupuje druhý nastrčený svědek jménem Milan Rakaš. Ten byl tuším 12krát trestaný, měl tedy velmi bohatou kriminální minulost, přesto mu nakonec soud uvěřil jako ctihodnému občanu. Co pronesl tento nastrčený svědek Milan Rakaš? Tak podle informací, které mám, tento svědek, takhle, ten příběh by takový, že tento pan Rakaš seděl doma u televize, v televizi měl vidět nějaké povídání o případu Straňák a Šimon, a on si vzpomněl u té televize, že před rokem a půl nebo se mu Straňák údajně svěřil, že někde někoho zabil. Čili v něm se po roce a něco hnulo svědomí, vstal ze židle a šel to oznámit, nevím teda komu, to je nepodstatný. Šel to někomu někde oznámit a to byl ten zlom, kdy prostě Straňák a Šimon byli takzvaně sebráni, odvezeni a uvrženi znova do vazby, protože to byl ten zlomový moment. Já bych tady k tomu jenom dodal, že tento olašský Rom
když si vzpomněl po roce a něco na to, tak dáví se otázka, kdy mu to měl jakoby ten straňák teda říct, že když ho, jo, nebudu teďka tady vůbec pitvat, co teda dělal ten rok, nebo rok a něco, že mu to v té hlavě jako nehlodalo ho to svědomí a teď teda najednou po tom roce ho to svědomí hledalo. No tak jsem se potom pídil a dospěl jsem k tomu, že tento olašský Róm měl ten start toho příběhu měl být ve věznici, kde měli spolu sedět s tím straňákem a v té věznici se mu právě ten straňák měl svěřit, takže potud by to jakoby sedělo. Ale když se v tomhletom ty části toho příběhu budeme jakoby dál džoubat, dál vrtat, dál budeme analyzovat, tak zjistíme, že poté, co se tyhle dva potkali, tak byl 5 dní poté, údajně potkali, já to ještě rozpitvám, údajně potkali, tak 5 dní poté byl pan, jak jsme říkali to jméno, to mi vypadlo, Slavy. Milan Rakaš. Jo, byl z vězení pro zdravotní důvody, ze zdravotních důvodů propuštěn, byl mu přerušen trest naprosto náhle, takzvaně 5 dní poté. Dál jsou tady nějaké indicie a dokonce i hmatatelné věci, že se pohybuje dneska mezi Polskem, Spojenými státy a je naprosto zdravý a úspěšně podniká a tak dále, tak dále, tak dále. Ale co je tady důležitý, to, že pan Straňák, když se to dozvěděl, tak jako svůj obhajobu uvedl, že on se s tímhletím jmenovaným člověkem nemohl nikdy ani v tom vězení potkat, protože ty vězni jsou rozdělení na nějaký bloky nebo na nějaký prostě oddělení sekce a tak dále, ABCD, to nebudu tady nějak prosto. A je to právě proto, aby se nemohli domlouvat, aby nemohli prostě nějakým způsobem porušovat tu vězenské režim a tu kázeň. Takže oni, neže teoreticky, ale oni ani prakticky se prostě nemohli nikdy potkat, takže ten straňák mu to ani nemohl nikdy říct. Ale zase tady tím se nechce nikdo zabývat. Takže tolik moje odpověď. Tak to jsou velmi důležité věci, abychom je zrekapitulovali před písničkou, než si zahrajeme. Nastrčený svědek Milan Rakaš uvádí, že se měl Maroš Straňák ve vězení svěřit jemu osobně, že on měl být tím, kdo spáchal to přepadení a následné zabití. Nastrčený svědek Milan Rakaš je 4 dny po jeho smyšlené výpovědi v plném rozsahu osvobozený ze zbytků výkonu trestu, údajně ze zdravotních důvodů. K tomu se dostaneme. Zřejmě výraz vděčnosti soudních orgánů za smyšlenou výpověď. Když se podíváme na trhliny výpovědi svědka Milana Rakaše, které nás opravňují k jeho označení jako nastrčeného svědka. Nastrčený svědek Milan Rakaš sbíral odvahu celý rok, než se nakonec rozhoupal k tomu, že tu věc ohlásil. Až po roce se v tomto 12krát zhruba trestaném zločinci hnulo svědomí. Dále skutečnost, že se reálně nemohl s Marošem Straňákem ani na vězeňském dvoře setkat, protože byli oba dva v oddělených sektorech. To jsou ta nejdůležitější fakta, která bychom si měli zapamatovat. Zahrajeme si písničku a poté vstoupíme do poslední části našeho rozhovoru o rozřešení případu neprávem odsouzeného Maroše Straňáka a Davida Šimuna, konkrétně tedy Maroše Straňáka, který je odsouzený 24,5 let za vraždu, kterou s největší pravděpodobností nespáchal. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, spolu se mnou je tu soukromý detektiv Zbyněk Prousek. Hezký večer. Svobodný vysílač je vaším průvodcem, od mikrofonu zdraví Vítek, spolu se mnou je tu soukromý detektiv Zbyněk Prousek a probíráme kauzu neprávem odsouzeného Maroše Straňáka na 24,5 let za vraždu, kterou s největší pravděpodobností nespáchal. Proč? To si můžete přečíst na kanále YouTube, případně si poslechnout předchozí části našeho rozhovoru, ve kterých probíráme přesné konkrétní důkazy, důkaz po důkazu, které nás opravňují k přesvědčení, že k tomuto skutku z pozice tedy Maroše Straňáka a Davida Šimuna nedošlo. Navzdory tomu všemu přichází naprostý zvrat, který přes noc absolutně změní nevinného na vinného. Z beránka udělá vlka, z bílé černou. Soudce Radomír Koudela z Krajského soudu Brno, pomlčka Zlín, během jedné noci, metaforicky řečeno, samozřejmě to nebylo úplně přes noc, ale během nějaké krátké doby změní o 180 stupňů kvalifikaci a dosud nevinní Maroš Straňák a David Šimon se najednou náhle stávají vinnými v plném rozsahu. Mělo tam dojít ke komunikaci doktora Radomíra Koudely se soudcem vyšší instance z Vrchního olomouckého soudu doktorem Liborem Losou. Je tato komunikace nějak potvrzená, protože já jenom čerpám z parlamentních listů v rámci této kauzy. K čemu tam vlastně došlo, že soudce, který vypracoval 21 stran dlouhý verdikt, tak najednou všechno tohle vyhodí a rozhodne úplně naprosto opačně? Tak to právě teďka otevřel takovou tu další blok,
Je to v podstatě teďka, je to, co tady říkáš, tak je v podstatě pro mě hypotéza, kterou bude potřeba prověřovat a ověřovat, protože je faktem je, že jak to tam řekl správně, že rozsudek o zproštění viny obou dvou těch pánů, čili Straňáka i Šimona, má 21 listů. A na 21 listech tento soudce, pan doktor Koudela, tvrdí jejich absolutní, téměř absolutní nevinu. Potom najednou mění názor. Je tady hypotéza, že názor mění poté, co obdržel, jak by to řekl, telefonát, prostě nějaké pokyny soudce Losy, nadřízeného soudce, a ideální záminkou k tomu je právě svědectví toho olašského Roma. Ale je to pozoruhodný, čili jestliže tady připustíme, že tady bylo nějaká změna názoru, jak oni říkají rádi soudci, nebo vůbec pracovníci justice říkají rádi změna právního názoru, jo, tak prostě buď máme nějaký důkazy, které prostě platí před půlnocí i po půlnoci a jsou to pořád ty samý důkazy a nemůžou být do půlnoci ty důkazy bílý a od půlnoci ty samý důkazy nemůžou být černý, i kdyby do těch bílejch vstoupil jeden jiný, ano, něco jiného kdyby prostě se dozorcový ten Straňák v noci přiznal, že to udělal. A řekl to dokonce i jak to udělal. Tak potom bychom se mohli bavit o prudké změně, o takzvané nové skutečnosti, které byly vneseny do řízení. Ale tady žádné nové skutečnosti takového rázu nebyly. A přesto, tady, jak to tady říká naprosto správně pan soudce, diametrálně úplně otočí a všechno je jinak. A pochopitelně našeho pana Straňáka i Šimona nechá prostě uvěznit. Zkrátíme to. Dalším rozsudkem. Pan Straňák nebo oba se proti rozsudku pochopitelně odvolají, protože si cítí nevinný a bojují za svý práva, takže využijí to. Zaprvé jsou teda udivení, že předtím byli zbaveni, teď zase už předtím nebyli vrazi, teď zase už jsou vrazi, tak se proti tomu, že jsou vrazi, odvolají, že my přeci nejsme vrazi a před chvilkou jste říkal teda pane soudče, že my nejsme a teď říkáte, že jsme. Už je to tady, zase podle mě systému je špatně, že jeden soudce dělá to též. No, tak se odvolají a o tom odvolání, právě to je to, co jsi ty říkal, o tom odvolání rozhoduje pan doktor Libor Losa v Olomouci. A pan doktor Libor Losa podle slov pana Straňáka mu říká větu. To buď rád, že se ještě neodvolal státní zástupce. To bych ti ještě přidal. Ale přesto mu z původních 22,5 let zvedá rozsudek na 24,5 let. Takže ono jako by těch 22,5, to ti bylo málo darebáků, aby se tady před námi plazil, tak ti dám 24,5. Takže on neodsuzoval podle mýho názoru vraždu, on odsuzoval mstu. On prostě byl rozhořčený nad tím, že si vůbec někdo dovolil se dožadovat těch práv v tomhle státě a já ti teda ukážu, kdo je tady ta soudní moc. Takže ne 22,5 nebo ne, ne, ne že nic, potom 22,5 a ono je ti to málo, ty se ještě budeš odvolávat, tak 24,5. Když si tady uvědomíme, že třeba spartakiádní vrah v roce 1986, tak on dostal, nevím jestli 25 nebo 30 let za vraždu 4 cvičenek na spartakiádě. A to bylo naprosto jasné, byly tam i důkazy, on se sám přiznal a tak dále. A tady vlastně na základě jedné pachové stopy nepřímé po vyklizení místnosti, po umytí místnosti savem a po nepřímých důkazech v rámci očichávání psy konzerv, kde ty pachové stopy byly sejmuté, tak jenom na tomto někoho dokážou soudy, české soudy uvařit na 24,5 let, to se dá opravdu za ty nejtěžší delikty, zločiny, úplně masové vrahy, já nevím co všechno, jo, a tady prostě dají někomu 24,5 let, což nevím podle jakého paragrafu to bylo provedeno, to snad ani není možné tady u nás. No tak ono to možné je, ale já bych to opravil, že prostě nemůžeme říkat český soudy, ale musíme za těma soudama vidět soudci, to je to, co já pořád říkám. Pod každým něco podepsané a musíme, my tady nemáme ani vzdělávání soudců, ale my tady bohužel nemáme ani odpovědnost soudců. Si vemte, jestli já s týmem, který si dávám dohromady a v rámci té naší činnosti u institutu Aliny Vitáskové, protože jsme dávali nějaký podnět ústavnímu soudu, prokážeme nevinu toho pana Straňáka a tím pádem i toho druhýho. To, že to bude obrovský boom, to je jasná věc, ale mělo by to taky, teďka by to měl tu nevinu někdo odsedět, že jo? Teďka by někdo z těch dvou pánů soudců by teda to měl na to nějakým způsobem se stát z něj vlastně, by měl být souzen nějakým kolegou a měl by teda nést trestní odpovědnost za to, že zbavili člověka, ten Straňák už tam sedí 8. rok nebo 8 let, ten druhý to samý a jako tomu řekneme jako sorry, i když to dopadne dobře a teďka jsme v situaci, že se dostáváme k ústavnímu soudu,
který bude muset nějak rozhodovat. Jo? Dostal k tomu, já říkám, i nějaké oficiální podněty. A dobře. Ten ústavní soud teďka musí, ty ústavní soudci, kteří to budou mít na svým pracovním stole, musí podle mýho názoru, nebo měli by mít na v hlavě tu myšlenku, ten průnik spravedlnosti a říct si teda, tak buď to ty kolegy z těch obecních soudů podržím a nechám sedět nevinného člověka, nespravedlivě odsouzeného v kriminále dalších 16 let, a nebo je nepodržím ty soudce, toho člověka, ty dva lidi pustím a ještě a zachráním to, tu víru veřejnosti, že přeci jenom nakonec nějaká spravedlnost tady bude, i když už 8 let tam někdo sedí. Jo. Takže i na nich teďka bude obrovská, obrovská morální, jak bych to řekl, odpovědnost za svý rozhodnutí. A na to bude muset i veřejnost pochopitelně sledovat to. Takže já si myslím, že ta kauza ještě zdaleka není uzavřená. Takže doktor Libor Losa z Vrchního soudu Olomouc nasolí ještě o 2 roky více Maroši Straňákovi celkem 24,5 roku. Nicméně noví advokáti odsouzených Maroše Straňáka a Davida Šimona usilují o obnovení procesu, včetně tedy institutu Aleny Vitáskové, pro nové důkazy. Ty jsme si to uvedli, ale to, co jsme si neprozradili, bylo, že soud po výpovědi osvobodil nastračeného svědka Milana Rakaše ze zdravotních komplikací. Nicméně na sociální síti se objevily fotografie, které nějaké zdravotní komplikace naprosto vylučují v rámci Milana Rakaše. O jaké fotografie šlo? Tak to já nevím. To je ta informace, která sice vzniká ode mě, ale to je věc, s kterou právě já musím analyzovat, a kterou se musím seznámit. Takže tady bychom trošičku předbíhali, ale to mám právě daný jako tip, protože si prozradil tím, čím se mám zabývat. To asi nebylo to pravý ořechový, ale tyhle informace by měly ukázat směr, kudy jít. No podle toho článku právě tam měly být fotografie, kdy Milan Rakaš cestoval nejenom do Polska, ale dokonce i do Spojených států amerických. A právě ze Spojených států, takže člověk, který má zdravotní komplikace, který obrovsky trpí a musí ho dokonce propustit a má chatrné zdraví a je nemocný, churavý, tak cestuje do Spojených států amerických a do Polska podle advokáta, který právě napadá vůbec to propuštění jeho osoby a prominutí zbytku trestu. To znamená, že to jsou naprosto jako důkazy, které vyvracejí to odůvodnění, že on byl propuštěný ne ze zdravotních důvodů, ale protože soudní orgány mu byly vděčné za jeho křivou, respektive smyšlenou výpověď. A byla tam asi pravděpodobně učiněna nějaká dohoda před tím, že ty budeš vypovídat tak a tak, my ti potom následně ten trest, zbytek toho trestu promineme. Můžeme se jenom dovnívat. Další důkazní trhlinou, kde bychom to měli rekapitulovat a shrnout, byly nesrovnalosti pachových stop v místnosti předtím vytřené savem. Dále bylo nalezené DNA více osob než pouze odsouzených, včetně slovenského občana s bohatou kriminální minulostí Pavola Kováče. A neměli bychom zapomenout ještě na prvního svědka Jaroslava Krause, který uvádí, že popis pachatelů ani vozidla nesedí k obviněným. Nehovoříme ani o detektoru lži, který absolvoval Maroš Straňák a obstál naprosto na výbornou. Institut Aleny Vitáskové podává dovolání k ústavnímu soudu v Brně ohledně tohoto případu 2. října 2020. Máte už nějakou reakci? Tak já to tady vemu odzadu. Dovolání podal už advokát pana Straňáka. Institut Aleny Vitáskové se pouze podával podnět ústavnímu soudu, aby se tomuto dovolání důsledně věnoval, protože je opravdu strašně moc lidí, kteří to v rámci institutu tu kauzu začali sledovat. Opravdu hodně. Já s tom mám upřímnou radost, že pořád ještě nejsou lidi úplně všichni nějaký ty ovečky, jak já rád říkám, ale že prostě je hodně lidí, kteří zajímá osud pana Straňáka i pana Šimona, jak to dopadne. Takže to byl jenom takový apel, aby ten ústavní soud prostě věděl, že nedělá svoji činnost pro nějaké paragrafy na papíře, ale že dělá svoji činnost v zájmu spravedlnosti a že teda v rámci spravedlnosti rozhoduje o lidských osudech. A bylo to jenom tím smyslem toho institutu Aleny Vitáskové bylo připomenout tadyhle tu, jak bych to řekl, roli nebo to postavení toho ústavního soudu. Jo, takže to je, jinak jste tam zrekapitoval naprosto správně, že prostě ten je tam opravdu, tady není, tady i laikovi, úplným laikovi je jasný, že tady není jedinej přímej důkaz, který by tu vinu spravedlivě prokazoval, ať je ta minulost jednoho nebo druhého jakákoliv. A dokonce tady není ani řetězec, takzvaný uzavřený řetězec nepřímých důkazů. Když je několik nepřímých důkazů a tvoří uzavřený řetězec, tak bychom mohli uvažovat o nějaké vině nebo o prokázání viny. Ale tady není taková věc.
Jo, nebudu znovu už říkat to, co tady párkrát padlo, i když pro ty posluchači je to dobrá věc to opakovat, ale opravdu prostě tady je, tady dokonce ani nevíme, jestli pachové stopy, když pomineme, že místo byla uklidat, jestli vůbec byly sejmuty, tam by byly sejmuty, nezapomeňme na výpověď vedoucího policejního týmu, který si nepamatuje, že by u toho byl přítomnej. Teď by bylo možná zajímavý porovnat protokol odhledání místa činu, ale my ho nemůžeme porovnat, protože on tam o těch stopách vůbec nemluví. Takže ten, kdo se podepsal pod odhledání místa činu, se vlastně podepsal pod to, že žádné stopy nesejmul. A teďka se to tady doplňuje nějakým úředním záznamem, ale vedoucí policejní týmu si to nepamatuje, že by tam byl. Tak byly vůbec ty stopy, které byly do těch konzerv, které potom byly strkány po čumák tomu psovi, vůbec byly z toho místa činu ty stopy? Přesně dneska není problém, já tady zahodím kapesník do odpadkového koše, ty půjdeš, vyndáš ho, hodíš ho tam do vykradený prodejny, já nevím, elektrotechniky a najednou tam bude moje stopa, ale to neznamená, že já jsem tam byl. Podezřívali policii, že takto úplně naprosto falšuje důkazy z provedení místa činu, z ohledání místa činu, to opravdu nemáme zdokumentované. Můžeme se domnívat, ale opravdu to je pouhá spekulace, aby jsme nenařkávali policii, že takto falšuje důkazní materiál. Jako uvažuju tak, protože říkám, pokud to v protokole není, je to tam nějak dodatečně vloženo a sám znalec, ten, který asi proti mě je na tom vzdělání někde úplně jinde, tvrdí, že i v těch stopách, které teda byly, tak řešme se teda těch, co jsou, takže byly špatně zajištěny. Jejich zajištění nebylo zdokumentováno, byly špatně přepraveny, byly špatně uloženy a byly špatně jakoby dávány k tomu znovu poznání a dokonce zastřídání psů. Závěrem se zamysleme nad tím, a to už Spinku možná propojí s tvým posledním slovem, protože ty si Maroše Straňáka ve věznici Mírov navštívil, hovořil si s ním necelé 2 hodiny vymezené pro návštěvy. Myslíš si osobně, že Maroš Straňák zná jméno skutečného vraha, kterého ale z obav o svůj život nevyzrazuje a raději si ten trest odsedí, až takový má strach? Tak původně jsem si, takto s touto myšlenkou jsem do té věznice jel, to naprosto férově, ne, že přiznávám, ale prohlašuju, jel jsem tam mimo jiné i s myšlenkou, jestli to náhodou není tak, že právě díky těm stopám, když jsem ještě to nebyl až tak orientovaný, jako jsem dneska, tak jestli nakonec přeci jenom neví, kdo by toto, ale dneska na tu otázku odpovídám jasně, mýlit se můžeme každý, ale já si myslím, že pan Maroš Straňák není vrah, a s nejvyšší mírou pravděpodobnosti ani vraha nezná. Poslouchali jste příběh o obětním beránkovi, jednoho brutálního zločinu, za který byli odsouzeni nevinní lidé, Maroš Straňák a David Šimon. Nikdo nechce tvrdit, a konec konců my to ani netvrdíme, že jsou svatí. To rozhodně ne. Ovšem to ještě neopravňuje nikoho svalit vinu za brutální zločin na někoho, kdo věc podle všech dostupných důkazů, náznaků a indicí nespáchal. Nechte nám, milí posluchači, vaše komentáře pod pořadem na kanále YouTube, co si o tom myslíte, můžete hlasovat i pro naší anketu, kdo si myslíte, že byl tím skutečným vrahem, který přepadl 77-letého seniora ve Slopém na Zlínsku, respektive jestli si myslíte, že to byl Maroš Straňák a David Šimon, anebo to nebyli. Můžete hlasovat pro naší anketu. Senior na následky zranění zemřel několik hodin poté. Kdo byl tím skutečným vrahem podle vás? Hlasujte, komentujte, protože tento případ je zesporu velmi zajímavý. Institut Aleny Vitáskové podává podnět dokonce k ústavnímu soudu do Brna 2. října 2020. Navíc advokáti usilují o obnovení tohoto procesu. Je tu obrovské množství nezodpovězených otázek a otazníků. To by bylo všechno. Zbyňku, já ti moc děkuju. Zbyněk Prousek, soukromý detektiv, který byl naším průvodcem dnešním příběhem, dnešním pořadem. Zbyňku, díky moc, hezký večer. Není záč, já jsem taky rád, že jsem byl pozván, děkuji. Tento i ostatní pořady, milí posluchači, stáhněte nebo si ho poslechněte na kanále youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio. Prosím, klikněte vpravo nahoře na obrazovce na tlačítko přihlásit tento kanál k vašemu odběru, abyste nezmeškali další pořady, protože se vám automaticky budou zasílat pořady a vy nepřijdete o zajímavé pořady, zajímavé kauzy i zajímavější hosty, které pro vás chystáme. Vítek vás zdraví od mikrofonu, přeju vám hezký večer, příjemný poslech a příště se s vámi opět těším na slyšenou. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.